Nejde mi tady topení. Super začátek roku. Čus, já jsem Kuba Šnidlář a vítám vás u prvního videa v roce 2024. Jak už to bývá zvykem, tak to první video mám vždycky spojený s nějakými cíly, plány, předsevzetími, to je ve výsledku jedno, jak to budem nazývat, prostě s tím, co si v tom daném roce chci splnit. A jinak to nebude ani letos, takže dneska vám řeknu, jaký jsou moje plány pro rok 2024 a některý souvisejí s vámi. Samozřejmě ty plány ve většině případů vycházejí z toho, jak se mi dařilo v tom předchozím roce. Ale o tom předchozím roce, v roce 2023, se tady už nějak extra bavit nebudeme. A to je z toho důvodu, že jsem udělal na konci roku takový sumarizační video, takový hodnotící video, kde jsem se o tomhle bavil. Takže jestli vás zajímá, jaký pro mě byl rok 2023, to video najdete tady nebo v popisku videa. Ty plány se budou dotýkat několika oblastí. Jsou to YouTube, vlastní tvorba. On vlastně i YouTube je vlastní tvorba, ale nějaká další vlastní tvorba, kterou třeba někdy dělám i jako s někým dalším, nebo to jsou vyloženě nějaký produkty, takže to je oblast číslo 2. Oblast číslo 3 je práce jako taková, to znamená zakázky, a oblast číslo 4 je osobní život. Tak pojďme hnedka na tu první, což je natáčení na YouTube. V natáčení na YouTube budu samozřejmě pokračovat i nadále, čehož je důkaz i tohleto video. Ten důvod je jednoduchý, mluvil jsem o tom několikrát, mě to prostě baví mě ta komunikace s vámi. Pro mě, co bych sem chtěl si držet dál, je to, že budu vydávat jedno video týdně, prostě pravidelně. Když si z toho letoška skočím do předchozího roku, do toho roku 2023, tak tam bylo těch výkyvů asi zatím jako v historii nejvíc, jo, že ty videa nevycházely pravidelně. A přemýšlel jsem, co vlastně bych měl udělat pro to, aby ty videa teda pravidelně vycházely. A vychází mi z toho, že by bylo dobrý mít nějaký videa vždycky jakoby v zásobě, mít to přetočený a postupně to dávat ven a mít čas dotáčet vlastně další videa. Takže na tom už jsem tak nějak začal pracovat, že třeba video ohledně objektivu od Tamronu s ohnízkou vzdáleností 17 až 50 mm, tak už mám vlastně roztočený, už tam potřebuji dodat jenom nějaký b-roll, nějaký kecačky a je to ready. Takže takhle to mít vždycky jakoby do foroty a postupně to dávat ven a vždycky ty videa dotáčet. Takže tohle je věc, kterou by jsem chtěl fakt držet, aby to bylo pravidelný, že vy, když jste se sem přišli pro nějaký obsah, tak ho pravidelně budete dostávat. Co se týče toho obsahu jako takového, tak se furt budeme držet toho foto, video světa. To znamená, budou tady reviews, ať už objektivy nebo nějaký produkty v rámci třeba spoluprací, což je pro ně třeba Penta nebo Fotoškoda, takže tyhle ty věci se tady furt nějakým způsobem budou objevovat, a nebo to budou nějaký tutoriály, ať už Lightroom, Premiera, Photoshop, je možný, že se letos i dostanu trošku jako do DaVinci. Tam by to potom asi úplně nebyly tutoriály, to by moc nedávalo smysl, když se v tom budu učit, tak abych potom dělal tutoriály, ale spíš možná nějaký zkušenosti, jaký to je, když je člověk x let v nějakém prostředí, v nějakém ekosystému a teďka se má dostat do jiného. Ale uvidíme, jestli se k tomu dostanu. Takže tohle to jsou věci, které budou furt nějakým způsobem jako stejný, jako ty předcházející roky. Chci vydávat pravidelně, každý týden jedno video, foto, video, obsah, budou to vlastně tutoriály, budou to reviews. Co ale chci přidat, nebo co chci do toho obsahu přinést jiný oproti tomu předchozímu roku, tak je to, že chci dělat víc videí i s dalšími lidmi. A teď nejde striktně jako o tvůrce, který by jako natáčeli taky na YouTube, což by bylo samozřejmě taky fajn, ale lidi, kteří třeba fotí nebo natáčí nebo prostě něco dělají směrem tady k tomu jako obsahu. Takže by to potom mohlo vypadat tak, že třeba, ať už říkám teď tvůrce jako takový na YouTube nebo obecně fotograf, videomaker, že já se s ním jako potkám a udělám video, ve kterém s ním nebudu vést nějaký jako rozhovor, to ne, ale spíš třeba on je dobrý na focení portrétu nebo na produktovou fotku nebo na focení aut. A půjdu s ním udělat nějakou tu konkrétní věc. Takže klidně mi zkuste napsat do komentů, s kým by vás takovýhle video bavilo, že vlastně byste se trošičku o něm něco dozvěděli, že by trošku otevřel tu svoji vlastně kuchyň, to z toho svého know-how, samozřejmě asi ne všechno, ale že by vás prostě bavilo vidět nějaký takovýhle jako věci s někým dalším. Tak napište do komentů, s kým by to mělo být. No a mimo tohleto, že to jsou videa s nějakým jako dalšíma lidma, tak se chci letos víc i zaměřit na takový jako, jak to říct, jak je to slovíčko? Cinematic videa. Nebo cinematik. Jde o to, že chci dělat i takový trošku jakoby propracovanější videa s nějakou jakoby myšlenkou nebo příběhem. A nejvíc mě na to jako navedlo právě jedno z posledních videí, který jsem dával na YouTube v loňském roce. Bylo to video, takový krátký promo, který jsem dělal pro LowPro, protože od nich mám batoh. Tak jsem udělal s tím batohem takový jako krátký video, který za mě je asi jako jedno z nejlepších videí, který jsem sem na YouTube udělal. Jestli
jestli jste tohle video neviděli, tak fakt doporučuji kouknout sem nebo do popiska. Takže takovýhle videa, které jsou fakt jakoby propracovanější, ať už ohledně jakoby color gradingu, nebo je tam trošku jako větší péče ohledně nějakého jakoby natáčení. Ve většině případů tohle nejsem schopný třeba úplně udělat sám, protože tohle video jsem třeba natáčel s Jirkou Novosádem, za což děkuju. Takže takovýhle i videa by jsem chtěl víc dělat. Do toho bych chtěl samozřejmě přidat i nějaký jakoby ty kratší videa, nějaký shorts a tak dále. To uvidím, jak se mi bude dařit. Vím, že to jsou věci, které jako teďka tomu pomáhají, ale nějak jsem úplně nepřišel na způsob, jak to uchopit. Takže je možný, že na to přijdu, budu to dělat víc, je možný, že na to nepřijdu a tenhle vlak mi bude dál ujíždět. Když ale vezmu YouTube jako takovej, nebo to natáčení na YouTube a měl bych to nějak shrnout nějakým jako jednotným plánem nebo cílem, co by jsem chtěl v roce 2024, aby se povedlo, tak by to bylo asi to, že bychom dosáhli hranice 10 000 odběratelů. Když bych byl nějaký jako měřitelný cíl, nebo samozřejmě měřitelný je i to, že budu vydávat video týdně, jo. Ale nějaký číselný cíl, tak pokud bychom se dostali na 10 000 odběratelů, tak bych si řekl, jo, tak ten rok se fakt jako povedl. Protože v tuhle chvíli jsme nějak lehce před 7 tisícema, takže si myslím, že reálný to je. Takže jestli koukáte na moje videa, jestli vás moje videa baví a ještě jste si neklikli na ten odběr, tak teďka je asi ta ideální příležitost. Takže tohleto je ohledně plánů směrem k YouTube. Oblast číslo 2 tak je nějaká vlastní tvorba, nebo já furt nevím, jak to pojmenovat. Jde o to, že já mimo vlastně natáčení na YouTube, tak potom mám nějaký aktivity, které furt jsou spojené jako se mnou, ale není to, že bych dělal třeba jako práci směrem ke klientům. Jo, jsou to věci typově třeba natáčení podcastu Switch, v jehož studiu se nacházíme právě teď, tak jelikož jsem toho součástí, je to furt nějaká jako vlastní tvorba, která už taky ale začíná lehce něco jakoby generovat, ale není to jakoby klientská věc. Nebo to můžou být nějaký jakoby presety, lutky, workshopy. Tyhle ty věci jsou jako moje nějaká vlastní tvorba, která může generovat taky nějaký příjem a není to směrem k nějakým jako klientům, pro který já bych dělal nějaký videa. Víte, že v loňském roce jsme s klukama ze studia Zero Limits rozjeli Hero Hero. Já už jsem v tom posledním videu mluvil o tom, že jsem loni neměl úplně kapacitu na to, abych tam pravidelně jakoby tvořil tak, jak bych si představoval. Respektive jsem se dostával do situací, kdy jsem přemýšlel nad tím, jestli hele, tohleto by jsem chtěl dát spíš na YouTube nebo na Hero Hero. A zjistil jsem, že v tuhle chvíli nejsem schopný tohleto prostě dělat pro víc jako míst. Jo, takže jsem si řekl, OK, od nového roku na Hero Hero už přidávat nebudu, budu si vyloženě dělat tvorbu sem na YouTube, ale s tím Hero Hero byly spojené věci, jako jsou presety, lutky a tak dále. A já už jsem v minulosti xkrát mluvil o tom, že jo, měl by jsem si prostě udělat web. Tak letos ten web už fakt udělám. Už jsem si zaplatil doménu, takže už jsem do toho nalil nějaký prachy. Ne jako velký samozřejmě, ale prostě nějaký prachy mě to stálo. Takže letos chci mít už ten web prostě hotovej. Můžete schválně tipnout do komentářů, jakou doménu budu mít, nebo jakou jsem si pořídil. Takže na tady tom webu chci mít právě tyhle ty věci, jako jsou lutky, presety, nějaký produkty, které jsou nějakým způsobem spojený se mnou. Budou tam třeba i printy, možnost domlouvání workshopů, možná i domlouvání focení, natáčení, nějaká ukázka portfolia, ale spíš bych to chtěl možná směřovat tady na ty věci. Takže tohle to je ohledně té vlastní tvorby. Je možný, že do budoucna, když to všechno nějak jako půjde, tak se třeba taky jako rozhodnu pro nějakou platformu, typově jako je Hero Hero, nebo jestli se mi třeba potom objeví možnost tohle to mít na Instagramu, nebo nevím, kde budu dávat nějaký jako obsah prémiovej pro lidi, který by to zajímalo. Vůbec nevím. Jo, v tuhle chvíli je pro mě priorita YouTube a udělat si ten web, kde budu mít nějaký takovýhle produkty, který vy si budete moct nějakým způsobem pořídit. Takže to je nějaká jakoby vlastní tvorba, mít ten web, na kterém budou tyhle věci a samozřejmě i jako natáčení pro podcast Switch nebo být součástí podcastu Switch. Ale to je hlavně asi pro lidi, který zajímá skateboarding. I když i v rámci podcastu se snažíme postupně ty nůžky jakoby rozvírat, aby to bylo zajímavější i pro lidi mimo skateboarding. Oblast číslo 3 je práce, to znamená zakázky. Jak jsem říkal, už i v loňském roce jsem nejvíc spolupracoval se studiem Zero Limits, kterýma děláme tady tu zakázkovou práci. V tomhle nemám nějaký jako extra plány, nebo že bych chtěl úplně něco měnit. Loňský rok byl pro mě zatím nejúspěšnější, co se týče práce, takže pro mě cíl jako takovej je tady to překonat. Nebudu to asi nějak sáhodlouze okecávat. Děkuju klukům ze studia Zero Limits, že můžeme společně tvořit. Zároveň jsem začal i loni spolupracovat s Mikey Gálíkem, který je ve Flexdogu.
Doufám, že to bude pokračovat i letos. Teďka je to všechno jako ve fázi jednání. Uvidíme. Takže ohledně práce jako takový je pro mě cíl se dostat na lepší výsledky, než to bylo loni. Já jsem říkal už v tom závěrečném videu, že budu zase dělat video ohledně toho, kolik jsem vydělal za ten rok. Takže na to se můžete těšit a tam uvidíte, kolik jednak zakázky, kolik prostě třeba spolupráce, kolik YouTube mi vydělal, takže jaký ty zdroje prostě mám, abyste věděli, hele, člověk, který fotí a natáčí, dělá nějaký vlastní obsah, tak to pro něj může znamenat třeba tohle. Jo, takže na to se můžete samozřejmě taky těšit. A ohledně tady té oblasti je to asi takhle všechno. Čtvrtou oblastí je osobní život. V rámci osobního života, když vezmu nějaký plány, podívám se vlastně do toho loňského roku, co jsem měl za plány, tak tam jsem měl primárně v rámci toho osobního života dovolenou. My jsme loni nakonec na nějakou jako velkou dovolenou typově jako k moři, jako jsme jezdili dřív do Řecka, tak jsme nejeli. A bylo to z toho důvodu, že jsme si pořídili psa, takže v tu chvíli jsme volili dovolenou jenom vlastně v Miláně, byl to takový jakoby prodloužený víkend, takže jsme na nějakou velkou dovolenou nejeli. Uvidím, jestli letos na nějakou jako velkou dovolenou pojedeme, jestli by to bylo se psem, nebo bychom psa dali na hlídání. Upřímně nevím, ale co se týče toho plánu na ten rok 2024, tak chci, aby jsme se nějakým způsobem s tím jako zžili, že máme teď jako zodpovědnost za toho dalšího člena rodiny. Musím říct, že je to občas jako masakr, možná v některých případech by dítě bylo jako lepší, ale teďka máme prostě psa, je to super, ale zároveň si občas trhám vlasy. Mimo to, že teda uvidím, jestli pojedu na tu dovolenou, ale že teda chci, aby jsme se s tím nějakým způsobem zžili a naučili fungovat, tak by jsem se chtěl trošičku víc jako hýbat. A teď směrem asi ke skateboardingu. Já jsem v tuhle chvíli, je začátek roku, leden, já jsem naposledy na skateu stál na začátku září. Takhle dlouhou pauzu jsem od skateu fakt jako dlouho neměl. Takže chtěl bych letos zase trošičku víc skateovat. Zároveň mám letos vlastně výročí 20 let, co skateuju. S tím bude spojených asi pár jako projektů. Nebudu tím asi prozrazovat víc, ale obecně vím, že bych chtěl i jeden jakoby skateový projekt si letos udělat. Takže tohleto jsou moje plány pro rok 2024. Budu rád, když mi napíšete do komentů, jaký jsou vaše plány, ať už to jsou plány jako takový nějaký jako konkrétní nebo pocitový, nebo prostě nějaký předsevzetí, co jste si dali. A jestli jste ten typ člověka, který je dodrží. Tohle je takhle z dnešního videa, z toho prvního videa v roce 2024 vše. Já děkuju, že jste dokoukali až sem. Jestli vás to video bavilo, tak budu rád, že ho ohodnotíte lajkem. Zároveň, jak jsem říkal, jestli vás baví moje tvorba, věci ohledně focení, natáčení a tak dále. A když jste si neklikli na odběr, tak si klikněte na odběr, zapněte si upozornění a díky tomu se uvidíme zase u dalšího videa. Čus!